Takže já zdravím všechny lidi, já jsem Red a dneska dáme zase první materiášem za to gilotku. Teďka šel ven, šel pro Filipa, já jsem ještě nic neřekl Filipovi, tomu řeknu zatím. A ano, jak vidíte, máme tady vodu a dáme tam kapku oleje na vaření. Uvidíme, co udělá. Takže jdeme na to. Takže teďka zakrutit. Takto. Já to zamíchám, aby to nešlo tak vidět. Takže tohle už můžu dát pryč. Aby to nešlo vidět, že tam, proč tam je bublina. Takže... To bude. Nemyslíte, že jsem si tam dal dost? To se pokazilo. Počkejte lidi, já vím, jak to nebude vidět. Že to trochu vyliju. Dám tam trochu vody. Jde to vidět? Myslíte si? Ok. Zase to musíme zamít. Teplo. Tak až. Já se tady vrátím. Jedu pro flašku. Takže já zdravím všechno lidi, já jsem Red a je tady dneska se mnou Pouze. A dneska si zahrajeme něco s míčem, viď, takže běž pro míč, Tadeáš, běž pro míč. A to je slona. Ne, a pojď, Filip, pojď, dělej rychle, pojď, musíme mu utéct. Kámo, já nevíš, že mám prank, tady je teď olej. Ty jdeš polej, když je tam zima. Nepolej, on se napije, tam je olej a voda. A já to tady ještě točím. Olej. No, na vaření. Ne. Tadeáš, ty napít. Každý mi taky a ty taky. Ty napít. Bude mi to dělat skláně. Přísahám. Tak koukejte, lidi, už tady máme míč. A co si dneska zahrajeme? No. Hej, it's a prank, je tam olej na vaření. Jo, my jsme to dělali schválně. Myslím, že jsme měli zavřený. Jo, Chutná ti to? Nabíj se ještě víc. Kámo! Kámo, neblázen! Fuck you! Lidi! On je blázen! Už mě nech bejt! Lidi! On je debil. Kámo! Jaj! Dej pryč! Jdeme ho zbít.
Takže lidi, tohle bylo všechno. Takže dejte like, odběr. A jak jste mohli vidět, tak já jsem dal do té flašky tak půlku oleje. Alebo možná míň. Ale prostě to bylo dobrý. Dobrý prank. A tu flašku nech. Nebo nebudu mít co do školy. Takže já se můžu rozloučit, dejte tady odběr, dokud jste tady noví. On se rozloučí. Chceš taky? Ne. Jď do prle. Čau. Abyste zachli.